Čau. Čus. Ježiš, to je špatný. Kámo, proč je to tak nový? Nevím, vypni to. Jedno. Čekej. To, čekej. Jo. Tak jo, už je lepší. Jo. Jsme se trošku nasvítili víc. Čekej. Tak jo, tohle... Tak jo. Tohle... My... Tohle... No. Tak jo, tak tady je Hydros. Jo. My... tohle video je jakoby, co jsme dostali k Vánocům. Nenašel jsem úplně všechny věci, protože ostatní věci nevím, kde mám. Já jsem tady dokrát u Domči, takže já tady všechny věci nemám, já jsem si vzala jenom jednu věc. A já když tak ty ostatní věci i to řeknu. Takže to tady spí, takže dneska by mohlo vyjít víc videí, což je super. A jdeme na to. Tak. A já bych se chtěl říct první tohle. To jsem dostal já. To jsem dostal od Téa, je to vysbrosvácký, dalo by se říct. Je to Otfa, Famen a je tam jakoby voňavka, já vám to ukážu. Je to voňavka a to je šampon. Je to takhle voňavka Otfa. No. Voňavka Otfa. A takhle šampon, jo, já to mám obráceně. A takhle šampon. No. Strašně pěkně to voní. Tak si čuchnět. No. Teď jsem to dal, já no. Je. Tak teď budu já. Já začnu asi menšíma věcma trošku. Takže já jsem dostal vlastně Beats Pill. Jestli nevíte, co to je, tak to je beatovej reprák. A jestli nevíte, co jsou Beats, tak to je prostě, tak to jste retardí. To je nejlepší, jakoby jsem říkal sluchátek a takovýhle repráčku. To, no to je zatím jakoby nabíječka. Počkej. Jo, jasný. Tohle úplně přesně, jako počkej, to je... Jo, to je, když chcete lepší zvuk do toho Beats Pill, tak tohle si dáte do mobilu a potom jakoby i do toho Beats Pill. A potom ono to vydává lepší zvuk, teda jsme tak to myslím. A tohle je jenom na tu nabíječku, že si to dáte sem. Jakoby USBčko, aby no, se to USBčko, nabíjelo. Aby se to nabíjelo. A teď vůbec ten Beats Pill. Ukaž si ten obal. Jo. Ten obal je teda takovejhle. Červený. Takovejhle červený. Já mám teda červený Beats Pill a takovejhle je. Jediné, co se mi na tom asi nelíbí, tak je to, že do toho obalu si můžete dát jenom ten Beats Pill a vlastně si tam nemůžete dát žádný to USBčko nebo tu nabíječku. Ale jinak to, ten Beats Pill vypadá takhle. Smutný, vypadá takhle. Takovej, tady, jak vidíte, tak je, to nevím co je. Tady je zapínač, tam zapínáš, tady to ukazuje, jestli jste připojený. To je nabíječku, ne? Tohle, nabíječku. Ne, nabíječka je tady. Nabíječka je potom tady, to takhle otevřete. Tohle se takhle zavírá a otevírá. No a to je asi tak jediné, co jsem přinesl. Protože tady určitě budu mít nějaký party hat. Jo. Takže já jsem dostal ještě tohle. Asi hodně lidí neví, co to je. Já jsem to taky nevěděl. Pak mi to mama... Já tě natočím, jak to neumíš. Jo. Okay. Pak mi to mám... Pak až na konci videa. Jo, okej. Okay. Tam dej. Pardon. Tohle je teda na posilování na kliky. Já jsem teda vůbec nevěděl, co to je. Jakoby takhle si to vezmete na zem a musíte se s ním takhle natáhnout a zase zpátky. Je to strašně těžké, já jsem to ještě nedal. A teď ty to. Tak já druhý nejoblíbenější dárek, vlastně nejoblíbenější taky, bylo asi mý kopačky, co jsem dostal na... Já jsem se vybral, jako nebylo to úplně překvapko úplný, ale stejně to bylo hodně dobrý a no a jsou to vlastně Adidasy XK, jestli nevíte, tak Adidas má rozdělený na tři druhy, AC, XK a ještě Messiho, to jsou MK, myslím. A Messiho jsou nejlepší, ne? No Messiho. Jo. No já mám radši, a XK má Bail, ty používá Bail. AC používá Ezil a MK používá Messi, že jsou Messi. A já mám ty XK a ty Baila. A to jsou jakoby oranžovo-černý. Jsou myslíš, hodně... počkej, já vám je ukážu. Jakoby... Co máš? Já nemám jakoby kopačky, ale mám sálofy. Takový prostě je to oranžový a takový černý i diamanty, jakoby. Počkej, tak to ukáž. No takový několika úhelníky. Jo. No on si myslel, že to, že má, ale to jsou jiný, on má jiný. Pak jsem teda potom dostal takovouhle Kiminu. Počkejte, mi to asi zatím oblíknu.
Abych měl mikinu, tak jenže já počím, že mám tuhle mikinu. Tak si to sundej. Jo, jasný, tak si to tajmí. Tak to tajmí. Tak jo, ta mikina vypadá takhle. Za hezká, jako mi se to mě se líbí. A... Au. Co? Jo, pak jsem dostal, teď ty, že jo? Yeah. Jo. No, tak ty teď. Já jsem dostal od babičky Atlas, protože my jsme měli Atlas úplně na hovno, takový, který ukazuje úplně sračku. A já jako by do školy potřebu. No to, aby jsem se učil zemák, že jo, takže jsem dostal Atlas, no. Jo, já bohužel jsem nenašel tu věc, co vám teď řeknu. Mě to peněženka jakoby od Sparty, taková, no prostě spartanská peněženka. Mhm. A počkej, že ti do toho teď skočím. No. Ale ještě jsem dostala úplně největší dárek a to vám řeknu až na konci videa jako největší překvapku asi. Už mi to říkal. No jako. Jo, takhle. já se nepamatuju, co jsem dostala. O to se vyplatí. Ne. Já jsem dostal... Jo, od bratra jsem dostal taky podobný tomuhle, jenomže jsem dostal jakoby deodorant a jakoby takovou tu věc, aby se nepotil. No vlastně deodorant jenom, aby se se nepotil. Ne, voňavku jsem dostal a ještě takový to, co si takhle jakoby namažete na to, abyste se nepotili, abyste nesmrděli. No. Tak já jsem pak dostal, co jsem dostal? Už se můžu vzpomenout, kámo, počkej, se určitě vzpomenu, nějaký to oblečení, jo, trenky, dvoje. Kde jsou? Cože? Kde jsou? No, jedny mám na sobě a jedny jsou v prádlo. Tak je úplně. No to víš, jo, vlastně. Tak jo, a já nevím, co jsem dostal. To bude asi, jo, baťoch, teď, jo. No právě toho jsem nenašel, já jsem ho hledal a nenašel jsem ho. To je prostě tak. Logika. Teď stejte, jo? Já jsem dostal peníze jsem dostal. To dostal každý, ne? No. Já dostávám peníze, já to nechci. A nevím, čemu by mi to bylo. K tomu internetu. Já to dostanu taky tak. Aha. Tak jo, co jsem dostal? Jo, už jsem si vzpomenul, té hry na, jestli nevíte, tak já mám Xbox One, ale jako, ale já jsem dostal hry, dvě, Call of Duty Black Ops 3 jo, a FIFU 16. Call of Duty Black Ops 3 jsem si hlavně přál já a FIFU 16 hlavně bratr a my to jakoby hrajeme oba dva a taky. Tak jo, já tady mám poslední dárek, dostal jsem. Ten neobvěří, co on dostal. Dostal jsem nový mobil. A teď jak, teď ho uvidíte. To nehodí. Nenašel jsem žádný jiný zrcátko, mámino je úplně debilní. To je miliony naušnic. Všude, všechno. A já jsem ho přinesen, aby jsem vám ho ukázal. Ale to asi nevidíte. No, nevidíte ho asi. To jedno, ale... Jo, prostě... Já ho vemu. Teď na to ukáž. Jo. Já se netrefím, jo, tady je. No takhle, jako, to je přesně neuvidíte. No. Já vám prostě řeknu, co to je za značku. Jde ho tam. Je to Samsung Galaxy Core. Čekaj, ho narovnám. No, Samsung Galaxy Core to je a... Je jako, je docela rychlej, mě vyhovuje, je v pohodě. No. Nebočkej, ještě jsem něco dostal. Jo? Dostal jsem od svý sestřenice, jsem dostal takovou tu nabíječku s maluky. Jo, jasně. Takovou tu nabíječku do ruky, která jako kdy berete jenom USBčko, to dáte do té nabíječky a připojíte se do mobilu a nabíjete si ten mobil, když třeba jste někde, já nevím, někde v práci třeba a nemáte u sebe nabíječku. Jo. Tu. Prostě normální. Tamtu. No. No, ale nejdřív si musíte tu nabíječku do ruky musíte nabít, abyste si mohli nabít ten mobil, takže ono to je taky složitý. Není to moc složitý. Teď se chystá Let's Play s Agary. Agary, jo.
Jestli to neznáte, tak to je vlastně takový se kulička. Uvidíte. Jezdíte kolem a musíte to jíst ostatní kulička, protože jsou větší. A když vás sníže nějaká větší kulička než vy, tak cípnete a musíte hrát znovu. No prostě uvidíte, my v tom, nebo já teda v tom nejsem moc dobrý. Já jsem to strašně dlouho nehrál. Já taky strašně dlouho. A můžeme, a tam jsou jakoby, no my vám to potom vysvětlíme. Tak jo. Tak jo, tohle bude konec dnešního videa, já doufám, že se vám to líbilo. A u příštího videa, nebo teda u toho let's play, čau, čus.